Čau, tady Niky a Kačka. Zdravíme vás u takového spontánního videa z Minecraftu. No, tady máme rovnou ceduly. Jo, čekaj, já to musím se říct dosit. Private sektor, jenom pro Niky a Kačku, nechoď sem. Nezájem, jdu tam. Takže tady mám postel, co? No, postel. Tady bar. No, hele. Tady ladničku. No, to je nějaká... To je pák skříň, co? Ledík. Ledí, jako víš... No, už i představě jsem ti řekla, že to je ledí. Jo. No, tak tady... Tady se můžeme sprchovat, jo? A kurva, už jsem to zpravovala. To mě baví. Koho by to taky bavilo. No, tak ty vole, ty si postavila sprchy. Už víš aspoň jak vylíst. Ne. Tak čekej. Počkej, já to možná dokážu. Ne, nedokážu. Čekej, tam, no, sem. Jo, já jsem vyplavila, já jsem borec. No ale zavři tu sprchu, nebo mi to tady vytopíš. Nebo já ti zavřu. Naskledanou dřevěné dveře. Čekej, ukaž ještě záchod, no. Zvonka, záchod, no jo. Tak tady je černá díra. To je hluprátor. No. Pod tím je voda. Já mám hezčí toilet. Co jde do půl?